V měnícím se světě, kde se geopolitické síly neustále přeskupují, se objevují i zcela nové otázky týkající se mezinárodních vztahů a spolupráce. Vítejte na kanálu Fascinující svět. Tady se dozvíte, co jste možná ani netušili. Jednou z těchto otázek je i potenciální přiblížení Kanady k Evropské unii. Myšlenka, která na první pohled může znít nezvykle, ale při bližším pohledu otevírá zajímavou debatu. V následujícím textu se podíváme na širší kontext tohoto tématu, jeho možné důsledky i historické vazby, které by tuto možnost mohly podpořit. Kapitola 1. Nové rozložení sil ve světě po nástupu Donalda Trumpa. Od chvíle, kdy se Donald Trump opět ujal úřadu, se začala měnit světová geopolitická mapa. Velmoci přehodnocují své pozice, vznikají nové aliance a napětí roste. Spojené státy se více uzavírají do sebe a soustředí se na vlastní zájmy, především v rámci Ameriky. Na druhé straně Rusko se snaží upevnit svůj vliv nejen v Evropě, ale i dalších částech světa a Čína intenzivně expanduje v oblasti Indo-Pacifiku. Evropská unie se snaží držet krok a zároveň zvládat vnitřní rozdíly mezi jednotlivými členskými zeměmi. Kapitola 2. Kanada pod tlakem americké dominance. Uprostřed tohoto nového uspořádání zůstává Kanada v poměrně složité pozici. Trump několikrát nadhodil, že Kanada by se měla stát součástí Spojených států jako jejich 51. stát. Tvrdil, že hranice mezi oběma zeměmi je jen čára na mapě bez většího smyslu. Tyto výroky samozřejmě vyvolaly silné reakce. A i když je pravděpodobné, že šlo hlavně o formu nátlaku při vyjednávání, Kanada cítí, že její ekonomická závislost na USA ji činí zranitelnou. Například nové tarify a CAA mohou pro kanadskou ekonomiku představovat značné riziko. Kapitola 3. Evropská unie jako logická alternativa, i proto se stále více mluví o hlubší spolupráci Kanady s Evropskou unií. Někteří politici a komentátoři se dokonce ptají, jestli by Kanada neměla přehodnotit své postavení a přiblížit se více Evropě než Spojeným státům. Historické a kulturní vazby tu rozhodně jsou. A i politicky má Kanada často blíž k evropskému stylu vládnutí než k americkému. V minulosti se ozývaly návrhy na vstup Kanady do EU. Mezi nimi například od bývalého německého ministra zahraničí Sigmara Gabriela nebo belgického politika Guy Verhofstadta. A i mezi Kanaďany má tato myšlenka podporu. Průzkum od Abacus Data ukázal, že téměř polovina obyvatel by vstup do EU uvítala. Kapitola 4. Historické a kulturní propojení s Evropou. Kanada a Evropa jsou historicky a kulturně velmi úzce propojené. Země byla původně kolonizována Francouzi a Brity, později zde přibývali přistěhovalci z celé Evropy, Němci, Italové, Ukrajinci, Irové nebo Skotové. Díky tomu dodnes nese silné evropské rysy, a to nejen v jazyce nebo kultuře, ale i v hodnotách a pohledu na svět. Na rozdíl od USA, kde se hrálo roli i otrokářství a odlišný vývoj společnosti, Kanada zůstala věrná britskému modelu a tím se přiblížila evropskému způsobu vládnutí. Díky tomu si vyvinula vlastní cestu, která má ke starému kontinentu často blíž než k americkému sousedovi. Kapitola 5. Válečné a politické spojenectví. Významné propojení nastalo i ve 20. století, hlavně během druhé světové války, kdy kanadské jednotky bojovaly po boku spojenců v Evropě. Po válce pak Kanada patřila k zakládajícím členům mezinárodních organizací jako OSN a NATO, což ji dále přibližovalo evropskému prostoru. Kapitola 6. Hospodářské vztahy s Evropskou unií. Spolupráce se však nerozvíjela jen na poli bezpečnosti, ale i v ekonomice. Už v 70. letech Kanada jako první mimoevropská země podepsala dohodu o hospodářské spolupráci s tehdejším Evropským hospodářským společenstvím. Tato dohoda odstartovala éru těsnějších obchodních vztahů a vzájemného zbližování.
V roce 2016 vstoupila v platnost obchodní smlouva CETA, která odstranila většinu celních bariér a posílila výměnu zboží i služeb. Myšlenka, že by se Kanada mohla stát členem Evropské unie, se tak objevovala čím dál častěji, ať už na stránkách The Economist nebo The Guardian. Kapitola 7. Veřejná debata o členství v EU. Argumenty pro členství Kanady nejsou úplně mimo realitu. Z hlediska ekonomiky, politiky i hodnot by Kanada většinu podmínek EU pravděpodobně splnila. Téma se znovu dostalo do popředí kvůli Trumpově protekcionistické politice, která narušila dosavadní vztahy mezi USA a Kanadou. Proto Ottawa stále častěji hledá nové spolehlivé partnery. EU je v současnosti druhým největším obchodním partnerem Kanady, zatímco pro Unii je Kanada na 10. místě. Z Evropy do Kanady putují hlavně technologie, léčiva a luxusní zboží, zatímco zpět směřují suroviny, dřevo nebo ropa. Kanada navíc disponuje klíčovými nerosty jako lithium nebo nikl, které jsou zásadní pro přechod na čisté zdroje energie. V roce 2023 byla dokonce podepsaná tzv. Zelená aliance, nová iniciativa mezi EU a Kanadou zaměřená právě na udržitelný rozvoj. Ta přímo souvisí se zelenou dohodou, kterou Evropská unie prosazuje. Kapitola 8. Možná rizika hlubší integrace. Zároveň je ale nutné zmínit, že hlubší integrace s EU by mohla mít i svou cenu. Kanadská ekonomika je těsně provázaná s USA. Více než 3/4 exportu směřují právě tam. V případě vstupu do Evropské celní unie nebo přijetí pravidel jednotného trhu by mohlo dojít k omezením, která by poškodila vztahy se Spojenými státy. To by mohlo vyvolat americkou reakci, například formou tarifů nebo jiných sankcí. A vedle obchodních dopadů by mohly trpět i evropské země, které by musely konkurovat kanadskému zemědělství nebo dřevařskému průmyslu. Podobné obavy zaznívaly už během ratifikace CETA, hlavně ze strany menších zemí EU. Kapitola 9. Geografie a právní rámec jako bariéry z právního hlediska je tu navíc zásadní překážka. Podle smlouvy o EU může členem být pouze evropský stát. Kanada jako severoamerická země tuto podmínku jednoduše nesplňuje. Její vstup by tedy vyžadoval zásadní změny v základních dokumentech Unie. A právě v době, kdy se mluví o tom, že je EU příliš velká a složitá, by to znamenalo další komplikaci. Geografická vzdálenost by navíc přinesla celou řadu praktických problémů. Od časových rozdílů přes organizaci schůzí až po tvorbu legislativy a pravidel pro obchod. A v neposlední řadě by mohlo rozšíření mimo evropský kontinent oslabit i samotnou identitu Unie. Kapitola 10. Možnosti výjimek a pohled do budoucna. Není bez zajímavosti, že Evropská unie už dříve navazovala hlubší vztahy i se státy, které geograficky zcela do Evropy nepatří. Příkladem jsou Turecko, Gruzie nebo třeba Maroko. To naznačuje, že hranice Evropy, alespoň z pohledu institucí EU, nejsou úplně pevně dané a mohou se posouvat. Ve světě, kde se politické a ekonomické aliance rychle proměňují, nelze vyloučit, že se časem změní i samotná definice toho, kdo může být součástí Evropské unie. Navzdory tomu je ale nepravděpodobné, že by se země jako Kanada mohly stát členy Unie v dohledné době. Přínosy by sice mohly být zajímavé, ale zároveň by s sebou nesly celou řadu složitých a potenciálně rizikových otázek. Kapitola 11. Závěrečné zamyšlení a otázka pro vás. Zajímavé také je, že po nedávné rezignaci Justina Trudeaua se novým kanadským premiérem stal Mark Carney, člověk s výraznými vazbami na evropské prostředí a bývalý guvernér Bank of England. To by mohlo ovlivnit směr kanadské zahraniční politiky. A co si myslíte vy? Měla by se Kanada přiblížit k Evropské unii, nebo by tím riskovala příliš mnoho? Napište mi svůj názor do komentářů. A pokud vás téma zaujalo, mrkněte na moje předchozí video. Díky, že jste se dívali a zase příště.